Nehlásíme se vám z Dálného východu, jak by se mohlo zdát, ale nacházíme se v botanické zahradě hlavního města Prahy v Troje. A se mnou je tady Eva Novozámská z oddělení vzdělávání. Dobrý den. Dobrý den. Evo, jak stará je vlastně tahle botanická zahrada? Botanická zahrada jako instituce byla založena v roce 1969, nicméně některé části byly otevírány postupně, japonská zahrada třeba až v roce 1997. Pro koho je vlastně určena? Kdo sem může přijít? Měla by být určená pro širokou veřejnost, od dětí v mateřských školkách až po seniory, takže snažíme se program, který nabízíme i expozice, přizpůsobovat vlastně všem návštěvníkům, kteří by chtěli zavítat k nám. Kdybychom mluvili o rozloze botanické zahrady, tak pro představu, jak je velká? Udává se 25 hektarů. Takže obrovská, pokud byste to chtěli stihnout během jednoho dne, tak je to velmi náročný výlet, ale dá se to. Kdybychom chtěli představit všechny části botanické zahrady, bylo by to na hodně dlouho. A tak my se budeme specializovat právě teď na tuto japonskou zahradu, kde právě stojíme. Vešli jsme do ní a byl tam kámen, na kterém byl japonský nápis. Co to bylo? Tam bylo napsáno slovo bonsai a znamená to strom v misce. A ta zahrada je protkána takovými chudničky kamennými. Má to něco symbolizovat? Symbolizuje to nebo představuje to takzvané létající kameny Tobi-ishi. A je to vlastně takový typ chodníčku, který má připomínat kameny, které bychom mohli najít někde na horách, na nějaké horské třeba túře v Japonsku nebo i kdekoliv jinde na horách. Možná mají ty kameny i nějakou funkci praktickou v Japonsku? To určitě mají, je to vlastně taková pojistka k tomu, aby si Japonci, kteří by přišli třeba v tom krásně zdobeném drahém kimonu, tak aby si vlastně neušpinili cípy od bláta nebo od vody, tak vlastně chodí po těch létajících kamenech. Na jakém místě by měla být taková japonská zahrada situována? Co do světových stran vyžaduje světlo nebo radši polostín? Myslím, že může být situovaná úplně kdekoliv, spíš je důležité držet se několika třeba pravidel, kterými ta japonská zahrada je vlastně význačná, protože třeba hlavním prvky, které v té japonské zahradě by se měly objevit a hodně se s nimi pracuje, je kámen, voda a rostlina. A ty rostliny nás budou zajímat. Jsou tady nádherně vzrostlé stromy. Jaké rostliny by tady neměly chybět a jaké stromy by tu neměly chybět? Určitě by neměly chybět sakury nebo třešně, protože náš japonská zahrada je vlastně vybudována na původním třešňovém sadu. Určitě by neměly chybět ani javory, které jsou krásné po celý rok. Na jaře třeba mohou některé druhy rašit červenými listy, později se zbarví zeleně, temně zeleně a zase na podzim se krásně zbarvují do žluta, červena, záleží na druhu. A máte tady i krásné bonsai, jsem si všimla. Bonsai, které tady jsou vystavené, tak ty jsou vlastně vystavené přes sezónu a jsou vlastně součástí botanické zahrady. Kolik lidí se stará o údržbu takovéhoto prostoru? V podstatě je tady jedna paní zahradnice, která se nejvíce stará o tu část japonskou. Pořádáte tady i nějaké výstavy případně? Nabízí se výstava bonsai, která tady probíhá každoročně a potom tady bývají třeba nějaké svatby, je to místo, které je také žádané. A je přístupná celoročně? Ano, je přístupná celoročně. Vlastně i by měla být krásná celoročně. Styl japonských zahrad by měl být krásný, nebo ta zahrada by měla být krásná od jara až do zimy. No a do botanické zahrady nás pozvala Eva Novozámská z oddělení vzdělávání.